Odmaturoval na brněnském gymnáziu. Do 18 let hrál fotbal za dorost Zbrojovky Brno. Ve 20 letech přišel na představení Bratři Karamazovi divadla Husa na Provázku. Divadlo se mu zalíbilo a v letech 1986 až 1987 zde pracoval jako uvaděč. Po základní vojenské službě pracoval jako kulisák v divadle Bratří Mrštíků. Přihlásil se na DAMU, kde v roce 1999 dokončil studia herectví. Na téže škole 3 roky studoval i divadelní režii. V prvním ročníku DAMU hostoval v Národním divadle. V letech 1997 až 1998 hrál v Davidském divadle. Představení 12 měsíčků, Zelenavý ptáček a Revizor. Po škole 3 roky pracoval jako produkční zpravodajství na televizi Prima. V roce 2002 režíroval v Městském divadle Mladá Boleslav komedii Rytíř hořící paličky.